Jsme dobrý, máme 4 puntíky, takže to je tak všechno, co bych ti řekl, nazdar. Hraje se krásně, atmosféra je úžasná a jsme tady nejstarší účastníci. No. Takže já jsem tady pořadatelem dnešního turnaje, je to 3. ročník o největšího melouna. Zdá se, že největším melounem bude pravděpodobně Honza Jelínek, který nehraje, ale on byl vždycky meloun. A navíc, že to byla pěkná trumpeta. Nicméně, jak vidíte sami, tady úroveň hráčů stoupá s přibývajícím alkoholem v krvi. Myslím si, že vysoká hra nízké úrovně se pomalu dostává do krásné výměny rychlých. Hlavně Rostě nás překvapil, který tady hraje úplně fantastickým způsobem. Je vidět, že má formu, myslím, že se umístí jako na velmi dobrém místě, že to tady asi převálcuje. Nicméně, sami vidíte, tady když se jen podíváte, jak jim to krásně jde. Čili co si přát, aby se nikdo nezranil, aby jsme se pěkně opivnili, ovínili, aby se nám tady pěkně dařilo a za rok se tady zase sejdeme. Čau! To je něco svítí. Jaký byl? Fanda ti poskytne. Celý večer se na to připravuješ a takhle to dokončí. Jaký byl zápas z pohledu diváka? Z mýho pohledu to bylo velmi kvalitní, ale na nás to nemá, že jo, to je jasný. Na nás, kam pak na nás? Na nás nikam. Na nás nikam. My jdeme rovnou až do finále. No. Rovnou. Zahájili jsme přípravu. Jo, příprava je důkladná, to se nepodcenilo. Nesmí se to podcenit, v žádném případě. Tak nás v finále nemine. Jdeme Red Bull a Istanbul. Istanbul, ten je dobrý. Jo, ten je bezvadný. Pak si dám i kávu. Jedeme. To se nesmí prodávat v muslimských zemích, víš? Zápas byl těžký. Soupeř prostě nad naše síly. A kolik že to dopadlo? 15-7 jsme prohráli. Tak to je krásný, ale stejně. Nedaří se. S takovým. Díky firmě Racek. Děkujeme firmě. Je to vzrušující zážitek, velmi vzrušující. Takže hraje SKZ a Vojta Atína a připraví se Hejdukovi a Buráci. Takže Buráci a Hejdukovi se připraví. Pohoršili se, ztratili formu. Vojta Atína! Získávají melouna. Čepici. A tady, abyste si to vyměřili. A metr. Měřte si cíť. Na druhé. Krásné. Já bych to fotí, nebo točí? Budeš fotit potom. Se umístili mladší. Ještě mají co sbírat Řežáky! Já teda nevím, jestli Řežáky jsem prsknu.
líbí, ale